Takže čo jsme na Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Tady v tom videu bych se chtěl s vámi bavit o tom, jak já se vlastně vidím za pár měsíců na YouTube a jak vidím svou YouTubeovou budoucnost. A začal bych tím, co nikoho nezajímá, sorry, ale já to prostě musím říct. Uploadovací plán zní takto. Sudej týden, což byl minulý týden, budou videa každý den. Pondělí do pátku, víkendy se prostě netočí, protože jako prej jsem slyšel, že to asi jako není dobrý. No a lichý týdny budou videa jenom 3 za týden. Bude v pondělí, což je dneska nečekaně, že ano, ve středu a v pátek. Z toho důvodu, že jsem v práci a do práce stávám třeba v 5:30 ráno, v 6:30, jakdy. No a vracím se domů okolo 6:00, 7:00 až 8 hodiny večerní, takže si asi umíte představit, že zrovna na natáčení nebudu mít nějak extra chuť. Neříkám, že se nebudu snažit točit, pokusím se něco natočit, ale nic neslibuju. Každopádně standardní uploadovací plán zní tak, že v lichém týdnu budou 3 videa, pondělí, středa, pátek a v sudém týdnu bude video každý den, od pondělí do pátku. No a co se týče streamování, tak tam, abych vám pravdu řekl, ještě úplně nevím, jak to bude. Pokud všechno, opravdu všechno vyjde tak, jak má, tak streamy opravdu budou pravidelně, budou klidně každý den, když bude sudej týden, proč sakra ne? Pokud to nevyjde, tak streamy budou asi jen občas nebo nebudou vůbec. To uvidím. Streamy prostě nechávám otevřený a uvidíme, co se bude dít. Takže to jsou měli uploadovací plán, no a teď přejdeme k tomu, co tak nějak chystám v nejbližší době. No a jakmile vyjde Black Ops 3, tak si asi dokážete představit, že v tu dobu bude strašně moc videí, no aspoň plánu strašně moc videí. Naštěstí se zatím ty plány drží, jakože uploaduju každý den a tak dále a tak dále, takže tady to by mohlo taky být. Možná z větší pravděpodobností budou nějaký videa ze zombíků, to neslibuju, ale je to dost možný. Dále ze single playerů asi plánuju 0 videí, tam záleží na tom, jestli se najde někdo, s kým bych mohl točit ten single player, protože single player Black Ops 3 se dá hrát i ve 4, takže tam je velká možnost, že bych to natočil s někým. Co se týče multiplayeru, tak tam je to jasný. Tématový videa, live gameplay s webkou a tak dále, nějaký typy triky možná. Prostě multiplayer bude rozbíraný v mých videích opravdu hodně. No a teď k tomu, kde se vidím na YouTube za pár měsíců, dejme tomu tak 6 měsíců, no prostě půl roku. Tipnul bych si říct, že za půl roku už bych tu tisícovku tak nějak mohl mít, že těch 250 odběrů za půl roku, když budu točit tady tím tempem, jako mám naplánováno, tak to může vít a tu tisícovku prostě dáme. To si myslím, že by šlo úplně v pohodě. Dál bych se nebránil myšlence, že bych chtěl s někým založený společný kanál. Upřímně s touto myšlenkou už si pohrávám celkem dlouho, asi tak 2 roky plus minus. No a jednoho dne jsem se dokonce s Mášou a Hudíkem dostal do toho stavu, že jsme se rozhodli si založit společný kanál, na který prostě budeme točit a všechno bude fajn, budeme velký hvězdy a tak dále a tak dále. No, dopadlo to tak, že jsme si založili kanál a tím to bohužel skončilo. Takže jako já jsem furt tak nějak tým myšlence s někým mít založený společný kanál furt otevřený. Jen tady je problém, že ty lidi, se kterými bych já chtěl mít společný kanál, nebo bych si dokázal představit mít společný kanál, je hrozně málo a většinou ty lidi tak nějak jak si nechtějí nebo sami netočejí nebo něco takového. Takže tohle je ten problém, proč já ještě teď do dneška nemám společný kanál, ale určitě se tým myšlence nebráním. A pokud se najde člověk, se kterým bych já byl spokojený, co se týče jeho tvorby, a byl bych schopný s ním nějak normálně vycházet a aby jsme si rozuměli, tak si myslím, že ten společný kanál by ve finále z toho mohl vzejít. Tady na ten kanál bych se pochopitelně nevykašlal, třeba bych tu točil míň nebo jen obden, ale to je jedno, prostě zatím to nebudeme řešit, protože zatím ta situace není, že bych s někým chtěl mít společný kanál, takže asi nějak takhle. OK, to je všechno z tady toho videa, já doufám, že se vám tak nějak líbilo, když tak svůj názor tady na to asi jako napište dolů do komentářů, nebo o tom můžete skládat ty básničky, jak chcete vy. A to je tak všechno z tady toho videa, takže si mějte hezky, užívejte si hlavně zbytek dne a zatím čus.